28 po třetí. Kap. A akcept! Dále, hrázer, makejte! Přivedli mě k tomu diváci na premiérách Kytice, kteří se vlastně ptali, co bude dál, ale jestli bude Kytice dvojka. Jsem říkal, můžu točit Kytici dvojku, ale nechci točit Kytici dvojku. A oni pak říkali, nechtěl byste zkusit, má jako. A říkám, teď jsem ve stádiu, že teď opravdu nechci, po té Kytici nechci, asi bych se příliš opakoval, asi by moje nálady, přesně jak říkám, západy slunce, východy slunce, mraky, stromy, krajina, asi bych měl pocit, že točím vlastně Kytici dvojku. Ten nápad byl vlastně v úzovkách, se dá říct, od diváků, ale samozřejmě to, že nějakou další báseň asi sfilmuju, to jsme si doma o tom povídali se ženou už hodně dlouho. Před 3 lety si byl František Brabec prohlédnout místa, kudy Mácha putoval. Nápad sfilmovat Máj v té době nosil už 5 roku v hlavě. Pak začal jako kameraman točit s Jurajem Jakubiskem film Bátory a s Irenou Pavláskovou Bestiář. K Máji se vrátil s jiným úhlem pohledu a hned měnil scénář, který psala Ivana Nováková. Doufá, že k lepšímu. Sandra, ale taková naše křepelka, která tak ráda běhá. Opatrně, holubičko. Ne, nejsem Marička. No, je to takový zvláštní, ale ona má vytvořený svůj vlastní svět, takže vlastně se dívám po přírodě, ty krásy sleduju, takže si vytvářím opravdu taky takový svůj vlastní svět a snažím se do té role dát, co se dá. Je to takový zvláštní docela pocit, ani do teďka vlastně pořád tomu nemůžu sama uvěřit. Takže je to opravdu zvláštní. Snažím se od nich brát inspiraci, ptám se, jak bych to měla dělat. Sami mi pomáhají, takže aby jsem si našla tu kameru, nebo abych nestála tady, aby mě nikdo nepřikrýval, takže mi pomáhají. Je to moje první role, to znamená, cítím se v ní dobře. Je to docela takový drsný chlapík, který se společností moc nemazlí. Ale co se mu nelíbí, do kostela vjede na koni, skočí na kazatelnu a začne lidem říkat, co si o nich myslí. To jsem přesně věděl, že chci dělat moderní dvojici. Moderní dvojici zasazenou těch 200 let zpátky. Věděl jsem to úplně přesně, jak mají vypadat. Kdo to může být, to jsem nevěděl, proto taky casting bylo zhruba 600 osob, než se dostali tyhle ty dva do finále. Pane faráři, to mě povězte, proč je cesta k Pánu Bohu klopotnější než cesta naší Benici. Nerouhejte se, týcová. Kostel má mít blízko k nebičku, tak je to. Milenecký trojuhelník doplňuje v roli Schiffnera Juraj Kukura. Kata a vypravěče zároveň stvární Jan Tříska. Ve filmu si zahrají taky Nina Divíšková, Jan Přeučil, Bronislav Poloček nebo Vladimír Javorský. Já myslím, že ten Máj zafunguje úplně dokonale. Já myslím, že jsme neměli herce, který by řekl na Máj, že ne. Jako si vás budu štelovat, naše herce umístím zhruba u kapličky číslo 4. Bude asi hodně lidí, co zná Máchu, bude zklamaný, ale zase si možná zjistí, že to vidím já ze svého úhlu a tak se tam něco najdou. Pan Mácha udělal to, že udělal synonymum na krajinu. On měl krajinu a na to udělal nějaké svoje synonymum, jak on ji vidí. Protože ona taková není pokaždé, on si to vybácnil, tu krajinu. A Máj, který točíme, je synonymum na tu báseň. To znamená, jsem si ji vzal jako základ. A z té jsme si vytáhali ty věci, které nás baví, které si myslíme, že jsou zajímavé nebo nějakým způsobem nosný. A to je synonymum na tu báseň, ten film. A mnohem pomalej. Stop, díky. Tak jo, ano, děkuji, zaběru to. Já bych vás nalákal na 3 věci. Hodně silný erotický trojúhelník, krásná hudba, snad dobré obrázky, dekorace, kostýmy a zajímavé rozuzlení, které kdo čte Máj, tak ho zná, že všichni 3 zemřou, což v dějinách ne literatury, ale možná i filmu je docela ojedinělé, takže uvidíte, dá se říct, romantický thriller.